Marinko. Už tě to přestalo bavit, tam jdeš baba? No ahoj, no pojď sem. Pojď tu holčičko naša. Tak ano, ona. Tak jak si syna na mě zavisla. Tak ne, protože furt tu koho si má. Sofie. Bum. Co jsi to udělala? Ať jo, dobře. Ty by to klepla, nebo se zlekla? Zlekla. Zlekla se. Dobré, Sofinko, chytila jsi ho? Chytila jsi lumpa? Ne.